Malost, nelidskost a nemravnost ukázala vláda a hnutí ANO útoky na zdravotníky. Ústy ministra a ústy hejtmanky Středočeského kraje. Místo toho, aby zdravotníkům poděkovala. My jim určitě děkujeme. Jak už říkal Milan, je to už víc než 12 měsíců, co se na základě občanské iniciativy začaly scházet na demonstracích a manifestacích tisíce občanů České republiky, kteří chtěli vyjádřit své znepokojení z činů vlády Andreje Babiše, samotného premiéra České republiky ve střetu zájmů. Takovéto projevy nespokojenosti jsou s demokratickým zřízením nedílně spjaty. Možnost ventilovat svůj politický názor jej dokonce podmiňuje. Obdivuji energii všech organizátorů těchto protestních setkání, kterou znovu a znovu do naší země a jejího politického klimatu bez nároku na jakékoliv ocenění vkládají, a zároveň obdivuji všechny, kteří se jich účastní a projevují tak občanskou aktivitu. To ten rok, co se tady scházíme, tak zkuste si říct, co se vlastně změnilo. Zlepšilo se to? Zhoršilo se to? Pravděpodobně spíš zhoršilo. A teď je otázka, jestli Andrej Babiš a všichni jeho věrní, díky tomu, že nás ignorují, tak v podstatě jim to prochází. Ta představa, že se takhle sejdeme na náměstí jednou, dvakrát, třikrát, pětkrát, odjede se do Prahy, zopakuje se to. Tohle všechno, jestli náhodou není málo, jestli bychom neměli přidat, jestli ta představa našeho boje proti něčemu, co považujeme za nesprávné, něco, co směřuje do rovin, odkud může být návratu až za několik desítek let, jak už s tím sami máme praxi v dějinách, tak jestli demonstrace, jestli vzájemné podporování se v tom, že to, co cítíme, je správné, jestli to, že opravdu si uděláme selfiečko a pak si to vyvěsíme na sociální sítě s tím, že jsme tady byli, jestli to všechno za 50 let naši vnoučata ocení, jestli si řeknou, a dědo, babi, nebylo to náhodou málo, nesmáme se snažit víc. Je trestně stíhaný premiér ve střetu zájmu. Myslím si to pořád, i po děsivé a nepochopitelné pandemii, která se na nás přihnala. Naše vláda její útok zvládla. Úplně stejně jako vlády většiny evropských zemí. Vláda si zaslouží obdiv za to, že poprvé za dlouhou dobu se zabývala i něčím jiným, než zájmy Agrofertu a kauzami premiéra. Že musela aspoň částečně myslet i na občany. Udržovat v duševní kondici seniory důvtipným motivačním programem neustále se měnících nákupních hodin. Poučit nás všechny o tom, že při zkoušení bod musíme mít na nohou ponožky. Také vám připadalo, že se k nám vláda chová jako k nemyslícímu stádu? Právě tak hnutí ANO zřejmě vnímá své voliče. Přesto to jsou v podstatě maličkosti. Situace byla opravdu mimořádná, ale kdo podlehl panice, nejenom vláda. Přílišná opatrnost byla asi lepší než přílišná bezstarostnost. Dva momenty pochopit ani odpustit nelze, alespoň já to nedokážu. Okamžik, kdy premiér a několik jeho ministrů vítali čínské letadlo. Ne s humanitární pomocí, nýbrž se zdravotnickým materiálem, který jsme si objednali a zaplatili. A navíc spolu s čínským velvyslancem, jehož podíl na smrti druhého nejvyššího ústavního činitele, předsedy Senátu Jaroslava Kubery, není dodnes důvěryhodně objasněn. Druhým momentem pro mě byl projev prezidenta Zemana v jedné z komerčních televizí. Prezident v něm poděkoval Čínské lidové republice. Zřejmě za to, že typickým komunistickým utajováním přinejmenším přispěla k celosvětové pandemii. Ani slovo díku a uznání pro české lékařky a lékaře, zdravotní sestry, prodavačky, policisty, zaměstnance domovů pro seniory, učitele a rodiče školních dětí, kteří ze dne na den museli zvládnout distanční výuku, ženy, které ze dne na den po celé zemi začaly šít roušky. V tom okamžiku jsem pochopila, jak se asi cítili lidé v době Mnichova a v protektorátu, když je oficiální představitelé zrazovali agresivní velmoci. Ne vláda, to my jsme pandemii zvládli dobře. Ne vláda, my všichni si zasloužíme uznání.
A především si zasloužíme lepší vládu a lepšího prezidenta. Snad si je dokážeme zvolit. Děkuji vám za pro mě jako novinářku je teď osobně velmi nepříjemné sledovat, jakým způsobem se politici snaží ovládnout Radu České televize. Snaží se tam dostat lidi, kteří místo toho, aby jako radní vnímali jako etalon televize nezávislost, přemýšlí od začátku o tom, že by buď to neměla existovat, anebo že by měla prosazovat zájmy konkrétních skupin či politických hnutí. To je děsivé. Během posledních týdnů a měsíců jsme viděli, jak důležitá veřejnoprávní televize je, že dokáže ze dne na den změnit schéma, postarat se o seniory, o výuku a taky o zpravodajství, které lidi informuje o tom, co se děje a dá jim přehled, na rozdíl od zmatených tiskovek vlády. V roce 2021. Tehdy se bude rozhodovat a tehdy přijde naše chvíle. Jestli je něco naší silnou stránkou, tak je to potenciál zmobilizovat společnost, když je to třeba. Až přijde ta chvíle, využijeme veškeré naše nadšení, dovednosti a zkušenosti, abychom spojili statisíce v největším společném úsilí pro změnu, jaké kdy Česká republika viděla. Každý bude zván, aby podpořil tu stranu, která je mu nejbližší. Každý bude zván, aby konkrétně přispěl k žádoucí změně. Na Slovensku to dokázali za Mečiara i za Fica. My to dokážeme také.